Čau lidi, já jsem Dino z kanálu Minecraft Bros a dneska si zahrajeme Shakes and Fidget a můžeme jít na to. Takže minule jsme skončili teda u toho, když jsme si koupili takovou tu srdíčkovou hůlku. Vy víte, co myslím. A pokud ne, tak se podívejte na to minulý video. Kdo to neví. Takže tak. No konečně. Počkej, pardon. OK. Dobrý. Brnění? Jo, vlastně, já teďka nemám žádný, tak to můžu dát. Super. Zatím máme pořád úroveň 15. A mimochodem tohle video natáčím hned po tom minulém, takže jsem se nestihl kouknout, kolik je vlastně lajků a shlídnutí na tom minulém videu. Takže to vám řeknu až u dalšího, nebo až u dalšího videa. Takže tak. Temný jezdec, pohodička. 14 000, úroveň 16, dobrý. Ještě tady trošku na XP, dneska bych chtěl, v tomhle tom dílu bych chtěl v podstatě jít jenom na XP, takže bych chtěl, aby jsme získali ještě aspoň level 20. To by mohlo jít, co myslíte? Za 10 minut to půjde. Dobrý, dole. Pirát krvavý nos, no, tak jako moc krve tam nevidím. Brnění a štěstí. Ty, měl bych si koupit nějaký lepší pásek. Tenhle je dost na prd. O, jsem jí rukavičky. Co to sakra je? Brnění 57, 35, 35, 35. No, tohle je lepší. A 40 a všechno. Ty kráso. Tak tohle beru rozhodně. Jo, jasně, zase tohle. Prodat. Tak ještě jednou. Tohle beru rozhodně. A tohle už úplně rozhodně. To je úplně boží. Ty kráso. Víš, to jsou zase rukavice, jo? No, výdrž a obratnost, to nepotřebuju. 144, no. Tak vezmeme to, samozřejmě. Nevadí. Proč já vždycky zapomenu, že to musím nejdřív odstranit? No. Tak tentokrát už jsem přišel na to, jak to mám řešit. Nebo je takhle. Prdele už. Vteřinku. Tak, hůlku už bychom měli teda udělanou a musím uznat, že tohle to střílení je dost libový. Brnění 35 štěstí, no. Já bych chtěl nějaký epický pásek. Tohle asi není epický, co? Ty jo, inteligence 62, tak to beru. To se mi fakt líbí. Jako vemte si, kdo by odmítal u toho ukouzelníka inteligenci. Pravda, nikdo. Tak, pryč. Hospoda. A jdeme se teda expit na ten 20. level. Tohle vezmem. Přijmout. Ježiši, nezrušit! Pane bože! Kdo si myslí, že jsem dobil, ať dá like. Ne, dobře, tak to zase jako nebudu vás nutit do toho, abyste dali like, i když vím, že všichni víte, že jsem dobil. Takže tak. 18, už jsem dva levely. 16, 11, 16. Starý klobouk. OK. No tak. Konečně. Tak, konečně. No, ten vypadá dobře. Jenom občas mě... Co to je? Nope. Jedenáct, sedm, čtyři, jedenáct. Sežrat. Super. Přeskočit. OK. Hele, 19. Já bych řekl, že až se dostaneme k 20. levelu, tak to už asi ukončím.
Hele, 29 tisíc expů, tak to beru. Jako ne, že by mi to vadilo, jako že to je 30 tisíc expů, ale pohoda. Super. A to už by mohlo být na, jo, dobrý. Co to je, bronzový řád pokroku, super. Takže, jo. Když se podíváme do čarobchodu, obchodu, protože tam jsme se celou dobu nebyli ještě ani jednou. Ne, díky s hvězdičkou. Lek tvar života. Nechci. Takže tak. Tak tohle si to rozhodně beru. Tak, že dál, protože tady nic není. Aha, no. Tak tohle beru. Sice mě to trošku opíchá, ale to nevadí. Co je tu dál? Brný pet. Nějaký tenhle ten taky, ten bychom chtěli. No, jo, aha, to je ten. Inteligence 56, co je tohle? 636. No tak tohle se mi líbí víc. Vezměte si tohle mnohem lepší, no. Protože tam je hlavně ta inteligence a o tu hlavně jde. Ne, ne. Ty vole, inteligence 70. Tedem, tedem. Jo. Tohle prodat. Tohle. Pana, pošlu se si. Tak, ještě lepší řešení problému. Nějak takhle. Tredom. Dobrý. Dál. Ty už mi dejte nějaký ten lucky item. Aha. Za co lepšího můžete dostat to? Ty krás, to tohle je hodně dobrý. Beru tohle. Jako sice to není epický, ale stejně to beru. Super. No takže já věřím, že pro tohle video bude to moje všechno, takže já se vám loučím a uvidíme se v dalším videu, takže zatím čau.